saxofon. No, no, rozumím. Jo, dobře, tak jo, ok, dobré. Ne, zadaj jsme jim tady, jo? Hej, Pitis, žádnou pětotřicítku, jo. Ok, pane Carvol. Mladší. Mladší. Dobré, pane Carvol, za jak dlouho tady budete? Tak nás prozvonte, jo? Dobré, čus. Pouští, tak jsem domluvil za 800, třeba 20 minut. Říkám, že to je zaručená věc, jo. To byste nebrala. Za 8 kilo na 20 minut, ty vole, a říkal, že to bude úplně jako tutovka, ty vole. Že je fakt jako hodně sexy, ty vole, krásná, je 35. Pičo, Bedis, 35, vole, to zase bude nuda, vole. To je dobré, ty vole, a jak půjdu dolů, ty vole, a prostě trošku... Ne, my tam budeme všichni. Všichni, ok. Budeme tam všichni, jo, a jakmile jeden bude vetovat, vole, tak prostě půjde do hajzlu, vole. Dobré. A chceme nějakou 19 na 30 minut, no. A domluvil jsem to na 8 kilo, prostě na 20 minut. To je na píču. To možná je, vole, ale ještě tady máme spoustu flašek, vole. To si nějaká píča přivítala, vole. Tak to řekni mu, ať tam zavolá a odvolá to. Ty jsi mi to slíbil, těch 800. Míčo, já? Když si teďka platím sám tu kurvu, to si nic zašukám nezal. Dělejte si, co chcete, ty vole. Já myslím, že teďka bude překvapení, ty vole, něčím jako speciálním, jo? Protože Carbon Fire jako dával najevo, jo.